Takže ahoj lidi, dneska si otevřeme tenhle ten slibovaný Elite Trainer Box. Tak, já ho jdu rozdělat a vy počkejte. Oddělala jsem to z té folie a můžeme se na to jít kouknout. A mimochodem, pokud tady ještě nemáte like, teda pokud tady ještě nemáte odběr, tak ho sem dejte lajky a my můžeme jít na to. A samozřejmě nezapomeňte na zvoneček. Já toho otvírám poprvý. Já už vím. Tak. Play guide. No, to je trošku těžší. Tak, už jsem tady. Tady máme plakátek. Jenom hned. Tak, tady je plakátek. To můžeme dát takhle sem. Chceme kouknout na ten samotný obsah. Takže nějaká tady knížečka, jak se to hraje. Tak. Pak vytáhneme tohle. Tak. Tady máme ty samotné boostry. Tak, tady máme 8 boosterů. Tady jsou obaly, kdyby tam něco padlo. Zezadu je takovýhle motiv Ulshifu. Tady je 85 energií, teda 45 energií. Tady jsou ty rozdělovače. Ještě tady máme hrací kostky. Pak tady máme ty krásné žetonky. A ukážu vám ty energie. Tak, tady jsou teda ty energie. Máme jich tady trochu víc. Jich tady víc. 45. Pět energií od každé barvy. Tohle si samozřejmě necháme ještě. Rozdělovače, kostky, odznáčky. Tak, a už tady máme jenom samotné boosty. Počkejte, já to uklidím. Počkat, ještě tady. Ještě jsme se nakoukli tady do Player's Guide. Do Player's Guide. Tak, jdeme třeba sem dozadu. Vidíte, co nám tady všechno může padnout. Tak, tady už jsou rainbow karty a tak. Tak, a tady jsou secret rare. Tak, tady jsou předpřipravení balíč. Ne. Tady je Pokémon TV. A tak, a já to tady uklidím a můžeme se na to. Tak, tady máme těch 8 boosterů a já si myslím, že takhle ještě zamícháme, trochu promícháme. Tak, začneme tady třeba Tyranitarem. Tyranitarem tady třeba začneme. Tady začneme Tyranitarem.
Počkejte. Tak, tady je myslím, že ten kartrik. Je. To značí něco dobrýho. Že tady bude něco dobrýho. Je. To jsem to zamíchal, sakra. Tak a teď doufám, že se to nezamíchalo špatně. Takže kód. Takže. Kartrik by měl být. 4 dopředu, doufám. Doufám, že jsme to nějak nepokazili. Takže, zaostři. To můžeš už zaostřit. Tak se nám takhle trochu dá, no. Tak, tady máme Morpeka. Proč to nechce se takhle zaostřit? To nevadíte. Morpeko. Single Strat Big Knight. Vodní energie. Chimichou. Honeč, Horsey, Mankey, Single Strike Mankey, Donald Trump, já tam něco vidím lidi, Corinas Focus, Rapid Strike a Rapid Strike Style Mustard. Hustě. Krásná kartička. Dáme si na ní obal. Tak, dal jsem ho do obalu. Krásného v obalku. Tak, tady máme. Tyhle ty Pokémony dáme na hromádku. Tady. Tak, jdeme otevřít další booster. Hačneme třeba tady tím Pokémonem. Tak, máme teda ty kartičky, uděláme card trick, to značí, že tady bude něco dobrýho. Hustě! Že by nám padla další karta. 2, 3, 4 dopředu. Tak, máme tady. Kamera nechce zaostřit, no. Single strike style mustard. Single strike. Durant. Tak zaostří kamero. To nevadí. Tady máme Morpeka. Tady je metalová energie. Vzadu asi nic nebude, uvidím. Cubone. Frillish. Blaibug. Rouly kouly. Chimichou. Gliscor. A Entei. Tak, Entei. Dobrá kartička. Entei. Tak, tady si. Tak, dobrý. Zatím nám padla jedna karta z 8 boosterů. Dobrá. Tady si rozdělám booster. Tak tady bohužel nic nebude. Tady bohužel nic nebude. Ale to nevadí, může tam něco třeba být. Něco docela dobrýho.
takže to značí, že tam nic nebude dobrýho, ale to nevadí, takže 4 dopředu. Promiňte, já to dělám jednou rukou, takže to ne, takže to dělám moc a blbě, a to nevadí. Karkol. Corina Focus. Tower of Darkness, Single Strike. A temná Darkness Energy. Baltoy. Baltoy. Galarian Mr. Mime. Fomantis. Spearow. Zubat. Level Ball. A obyčejný Victory Bell. Nevadí. Pokračujeme dál. Už jsme v půlce. Zkusím ten booster teďka rozdělat s váma. Nějak. Pokud se mi to podaří. Pokud se mi to můžete podaří otevřít s váma. Tak. Tak. Tady to máme. Sakra, zase tady nic nebude. No to nevadí. Takže 3 dopředu. Takže Poppy, Cheryl, ohnivá energie, Bisharp, Onyx, Sizzlipede, Glemňau. A ten Donald Trump. Jumper. Carnivine. A Conkeldur. Tak, jdu se otevřít další balík, tentokrát bez... No lidi, takže zase nic. Já mám nějakou mega smůlu. Jako mega smůlu, to nevadí. 1, 2, 3, 4 dopředu. Takže Carnivine. Ta kamera nechce zaostřit na Fearow, Swordwald, Shilbert, Grass Energie, Pachirisu, co to ještě zaostřuje? Takhle, no. Minfeo. Baltoy. Galarier Mr. Mime. Fomantis. Oh, Rapid Strike Energy. A Likeliky. Tak, otevřeme si další booster. Tak, doufám, že to otevírání bylo vidět.
sakra, zase nic. Mám nějakou mega smůlu. To je další. Ne, počkat. Jedna, dva. A na čtyři. Dopředu. Bruxiš. Honchkrow. Weeping Bell. Electrical Energy. Markrow. Salandit. Bellsprout. Minfeo. Jumper. Double Blade. A Salazzle. No, a už máme jenom poslední dva boostry. Už jsme u konce, skoro. Sakra. Tak, tady máme ty, takže otočíme zase nic, bohužel. Tyjo, já nám tady snad pane jenom jeden. To ne. Jedna. Tak, čtyři. Dopředu dáme Bufaland, Bruxish, psychická energie, Tool, Jumper, Fomantis, Remoraid, Cubone, Boneyard, Handur, Single Strike, Galarian Mr. Mime a Stonejourner. Tak a už jenom poslední booster, tak prosím, ať tam aspoň něco je, ať máme aspoň dvě dobrý karty. No, paráda, máme nějak dobrý balíček. Máme dobrý balíček. Takže doufám, že mi něco padne, ale pochybuju. Tak, s tou mojí smůlou. Ale nesmím to zakřiknout, takže čtyři dopředu. Asi tam nic nebude, že se tam neaskne. To nevadí. Blyscore. Svípá. Level ball. Bojová energie. Shinx, teda Pit Strike. Gligar. Spoink. Bronzor. Tepic. Minshew. A bohužel Bronzong. No, tak si ukážeme, co jsme dneska vytáhli z lepších karet. Počkejte. Tak, z lepších karet jsme si vytáhli Entei. Rapid Strike Energy a Bronzong a bohužel jenom jeden Rapid Strike Style Mastered. Tak to bude pro toto video všechno. Takže ahoj a zase příště.